80 jsem zase na peráž a potom to jsem nemohl mít zastávku, protože ji změnili. Oproti tomu, co jsme jeli do Ansi, tak už jsem v autobusu do Paříže a asi tak za 6 hodin se prvou měsící sejdu s Áňou. Potom jaká byla ráno mlha, tak teď je nádherně. Jsme kousek od Dijonu a já jsem viděl tu vesničku, ve které jsme byli s Luckou v Châteauneuf. A teď máme 40-minutovou pauzu na oběd, tak si asi něco počtu a pak si s ním kuskus. Tak, jsem v Paříži, ale na druhé straně, než kam přijede Áňa z letiště, takže musím najít metro a dojet tam. Tady tohleto je hala, kde se hrálo minulý rok mistrovství světa v hokeji. Odkud jezdí kivadlovka na letiště, takže jsem správně. Kongresový palác. A už je tady holka. Čau. Tak, máme páteční ráno a vyrážíme prozkoumat Paříž. Pařížská radnice. Jak si teď zatím, Áňo, líbí v Paříži? Líbí. Tak to je dobře. Tak to za mnou, to jste určitě poznali, že to je katedrála Notre Dame a my si jdeme projít podél Seiny a jdeme k Louvru. Paláci Louvre a teď jdem k té skleněné pyramidě. Chci jsme se ohřát, protože teď se docela ochladilo a furt necítí sluníčko. I když to říkali v předpovědi, že jsme si dali čokorolku, to má Áňa, a kafčo a čaj. Tak jsme prošli bezpečnostníma kontrolama, je to úplně jiné, než si to pamatuju, tak 3-4 roky zpátky, to tady nebylo nic, teď je to fakt hrozný, ale taková je doba, no. Takže jdeme nahoru na Eiffelovku. Potom, co jsme si vystáli hodinovou frontu na další bezpečnostní kontrolu, tak jsme na schodech, máme lístky a jdeme nahoru na Eiffelovku. Těšíš se, Áňo? Těším. Pokolikát jsi tady? Pokolikát, už asi po desátý. Jo, a tak jako něco takového máme v Pardubicích, že jo, takže... Fakt jo. Ale tak Jíra jsem chtěl, no tak se jdem podívat, no. Ale já si myslím, že to bude dobrý.
Jo, bude. Líbilo. Líbilo. Chceš něco víc slyšet? Jo. No, bylo to hezký, no. Tak trochu tam zafukovalo, tak si Jira musel vzít bundu. Ale jinak dobrý, strašně mě bolí nohy. My si jdeme do parku sednout. Na řízek. Přesně, dáme si český piknik. Takže řízek, horálku a vodu. A vodu. My jsme se přesunuli do parku pod Eiffelovkou, dáváme si ten český piknik a takhle vejdle pohled máme na Eiffel. Tak a teď jsme se dostali na vrcholek Montmartre k bazilice Sacré-Cœur a je tady strašně moc lidí a strašně otrávný chlap, to byste nevěřili. Ale naštěstí mám Áňu a ta mě vysvobodila ze spáru dvou, takže dobrý. Tak, setmělo se nám, my míříme na hotel, objednali jsme si pizzu k večeři a bylo to celkem dobrý, co myslíš? Jo, bylo to super, ale rozhodně bolej nohy. Ještě pořád, tak jsem se to po té pizze zlepší. A zítra mám slíbený hambač. Bude, v Lyonu. A když pojedete někdy na Montmartre, tak dávajte pozor, chtějí vám kolem ruky uvázat náramek a pak musí zaplatit, tak na to bacha. Sflákejte bagetou. Přesně. No a to je pro dnešek všechno. Čím ale, víš?